Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO94 se věnuje skládání pohybů. Zadání první úlohy. Vor pluje po hladině řeky od jednoho břehu k druhému, přičemž jeho příč směřuje kolmo k proudu. Voda v řece teče rychlostí 2,2 metrů za sekundu. Rychlost voru vzhledem k vodě je 4,6 metrů za sekundu. Vypočtěte velikost rychlosti voru vzhledem k břehům řeky a určete úhel, pod kterým musí vor plout. Jako vždy nejprve provedeme analýzu textu. Zadání stanovuje podmínky pokusu, tedy že se musí vor pohybovat od prvního břehu k druhému a příď musí směřovat kolmo k proudu. Dále víme, že voda teče rychlostí 2,2 metrů za sekundu a vor se vzhledem k vodě pohybuje rychlostí 4,6 metrů za sekundu. To znamená, že je to stejná rychlost, jakou bychom u voru zjistili, kdyby se pohyboval na klidném jezeře či na přehradě. Naším úkolem je zjistit velikost rychlosti voru vzhledem k břehům řeky, to znamená, jakou výslednou rychlostí se vlastně bude vor k druhému břehu přibližovat. A také máme zjistit úhel, pod kterým vor bude plout. Vypíšeme si údaje ze zadání. Nejprve rychlost vody v řece označíme V s indexem R, 2,2 metrů za sekundu. Dále rychlost voru vzhledem k vodě označíme jako V s indexem V, hodnota 4,6 metrů za sekundu. A otázky. První z nich je rychlost voru vzhledem k břehům. Označíme V s indexem VR, tady vidíme, neznámá. A poslední otázka, úhel, pod kterým se vor bude pohybovat, tedy úhel alfa. Na obrázku vidíme schematické zakreslení situace. Vor se pohybuje od břehu 1 k břehu 2 rychlostí V s indexem V. Ovšem, tento vor je zároveň unášen řekou a to rychlostí V s indexem R. Pokud sečteme tyto dvě rychlosti, dostáváme výslednou rychlost, pod kterou se bude vor pohybovat k druhému břehu. Ještě jednou si zkusme situaci vysvětlit. Nejprve znázorňujeme pohyb voru od jednoho břehu druhému. Takto by se vor pohyboval, kdyby byla klidná hladina a nebyl vor strháván řekou. Právě vidíme zakreslení vektoru rychlosti řeky, která strhává náš vor. Doplníme oba vektory na rovnoběžník a získáváme tak v průsečíku koncový bod vektoru výsledné rychlosti a zároveň i směr, pod kterým se vor bude pohybovat. Tohle to je rychlost, kterou se vor přibližuje k druhému břehu. Jaké vzorce potřebujeme k řešení této úlohy? Pokud se podíváme v levé horní části obrázku na zakreslení jednotlivých vektorů, tak objevíme pravouhlý trojúhelník. Tento pravouhlý trojúhelník je znázorněn stranami rychlost voru, rychlost řeky a rychlost, se kterou se vor přibližuje k břehům. A právě díky tomuto vykreslenému trojúhelníku můžeme použít k řešení Pythagorovy věty a goniometrických funkcí. Pythagorova věta hovoří o tom, že pokud umocníme
přeponu, tak je tato mocnina rovna součtu mocnin délek odvěsen. A k výpočtu úhlu musíme znát informaci, která říká, že sinus příslušného úhlu je podíl protilehlé strany vůči úhlu a délky přepony. Podívejme se tedy na řešení celé situace. Máme vykreslený trojúhelník, z kterého vycházíme, obecný vztah Pythagorovy věty a tento obecný vztah přepíšeme pro naši situaci. Nejdelší strana, tedy strana C, přepona, je znázorněna rychlostí, se kterou se vor přibližuje k břehům. Jedna z odvěsen odpovídá rychlosti, kterou má vor vůči řece a druhá odvěsna odpovídá rychlosti řeky. Dosadíme informace, které známe. Známe rychlost voru vůči řece, známe také rychlost řeky. To jsou údaje, které byly uvedeny v zadání. Stačí tyto hodnoty umocnit a sečíst. Pokud to provedeme, získáváme hodnotu 26, ale abychom měli výslednou rychlost, se kterou se přibližuje vor k břehu, je nutné tuto hodnotu ještě odmocnit a vidíme výsledek 5,1 metru za sekundu. A jak je to s úhlem, pod kterým se vor pohybuje? Vycházíme ze stejného trojúhelníku jako před chvílí, ovšem označili jsme si úhel alfa, který chceme vypočítat. Vidíme zde protilehlou stranu A a přeponu C. Využijeme tedy známé funkce sinus alfa je protilehlá ku přeponě. Aplikujeme na náš příklad, tedy rychlost voru k rychlosti, se kterou se přibližuje vor k břehům. Dosadíme hodnoty, které známe se zadání a vypočteme úhel alfa pomocí funkce sinus na minus první. Tím získáváme výsledný úhel 64,4 stupně. Zbývá jen odpověď. Vor se pohybuje ke břehu rychlostí 5,1 metru za sekundu pod úhlem 64,4 stupně. Zde je zadání druhé úlohy. Vor má vzhledem k vodě rychlost 5,2 metru za sekundu a rychlost proudu v řece je 2,4 metru za sekundu. Pod jakým úhlem vzhledem k proudu musí vor plout, aby se pohyboval kolmo k břehům řeky? A jak velkou rychlostí se přibližuje k břehu? Za jakou dobu břehu dosáhne, pokud je břeh vzdálený 200 metrů? Analyzujme text. Ze zadání vidíme, že vor vzhledem k vodě má rychlost 5,2 metrů za sekundu, tedy to je rychlost, kterou by měl i v klidné vodě. Ovšem je strháván proudem řeky, a to konkrétně s rychlostí 2,4 metrů za sekundu. Musí být splněna podmínka daná zadáním a to, že vor se musí z jednoho břehu na druhý pohybovat kolmo. A ten druhý břeh je vzdálený 200 metrů. Otázka je, pod jakým úhlem musí vor z prvního břehu vyplout, aby kolmo dorazil na druhý břeh? Jak velkou rychlostí se bude pohybovat vůči tomu druhému břehu? A také za jakou dobu se na druhý břeh dostane? Vypíšeme si tedy jednotlivé hodnoty ze zadání. První informace je rychlost vzhledem k vodě. Označíme V s indexem V. Hodnota 5,2.
s jednotkou metry za sekundu. Dále si vypíšeme rychlost proudu řeky V s indexem R, hodnota 2,4, jednotka metry za sekundu a vzdálenost břehu 200 metrů. Ptáme se na úhel, pod kterým musí vor vyplout, aby se pohyboval kolmo k břehu druhému. Ptáme se na to, jak velkou rychlostí se vůči břehům bude pohybovat a také za jakou dobu to zvládne. Zakresleme celou situaci schematicky. Ze zadání víme, že vor se nutně musí pohybovat kolmo z břehu 1 na břeh 2. Ovšem je strháván proudem řeky, tedy vidíme modrý vektor, který odpovídá rychlosti, kterou získá díky řece. A my musíme zjistit, pod jakým úhlem a jakou rychlostí tedy musí vyplout. Vezmeme si pomocnou přímku, kterou přeneseme do počátku, ze kterého se vor pohybuje. Další rovnoběžku, která je rovnoběžná s rychlostí řeky a dostáváme průsečík, díky kterému můžeme skonstruovat rychlost, kterou se pohybuje vor vůči vodě a také máme směr, pod kterým musí vyplout. Podívejme se na trojúhelníky, ze kterých vycházíme a díky kterým jsme schopni vypočítat zadanou úlohu. První trojúhelník ukazuje červený vektor, což je rychlost, kterou se pohybuje vor vůči řece. Modrá symbolizuje rychlost proudu řeky. A pokud tyto dva vektory sečteme, dostáváme rychlost, se kterou se vor pohybuje vůči břehu. A zadání jasně formulovalo, že je nutné, aby tato rychlost byla kolmá k proudu řeky. Na druhém obrázku vidíme konstrukci trojúhelníku a na třetím obrázku obecné symboly stran C, A a B. Pojďme řešení. Nejprve trojúhelník, který jsme viděli před chvíli, strany A, B, C. Obecný vztah Pythagorovy věty C na druhou je rovno A na druhou plus B na druhou a místo C a B zapíšeme skutečné rychlosti, které známe ze zadání. Tedy C, což je přepona, odpovídá rychlosti, se kterou se pohybuje vor vůči řece. Strana A odpovídá rychlosti, kterou má řeka, tedy rychlost proudu řeky. A strana B je potom vyjádřena jako rychlost v ř, nebo je rychlost, se kterou se vor přibližuje ke břehům. Dosadíme hodnoty, které známe. Víme, že rychlost voru vůči řece je 5,2 metrů za sekundu, rychlost proudu řeky je 2,4 metrů za sekundu. Z pravé strany rovnice odečteme hodnotu 2,4 na druhou, umocníme hodnoty, odečteme, získáváme hodnotu, kterou je nutné ještě odmocnit a máme výsledek 4,6 metrů za sekundu a to je rychlost, se kterou se vor přibližuje ke břehu. Dalším úkolem bylo zjistit úhel, pod kterým se vor musí pohybovat. Vidíme tady na obrázku opět trojúhelník, s kterým jsme pracovali v minulé úloze. Ovšem úhel máme vypočítat vzhledem k proudu řeky. Známe rychlost proudu řeky, známe rychlost, kterou se pohybuje vor vůči řece a vypočetli jsme si také rychlost, se kterou se přibližuje ke břehům. Využijeme funkce sinus alfa, což je protilehlá ku přeponě. V našem případě tedy se jedná o rychlost proudu řeky vůči rychlosti, kterou se pohybuje vor vzhledem k řece. Dosadíme jednotlivé hodnoty a pro výpočet úhlu využijeme funkce sinus na minus první. Výsledkem je úhel 27,5 stupně,
což vidíme i na obrázku. Ovšem zadání chtělo, abychom stanovili úhel vůči proudu řeky, tedy připočteme ještě 90 stupňů a tím získáváme celkový úhel 117,5 stupně. To je náš výsledek. Poslední otázka směřovala k době, za kterou se dostane vor z jednoho břehu na druhý. Abychom tuto dobu určili, musíme nejdříve najít tu správnou rychlost, kterou se přibližuje. Rozhodně to není rychlost vůči řece, není to ani rychlost řeky, ale je to rychlost, se kterou se tedy ke břehu vor přibližuje. Tedy s touto rychlostí budeme pracovat ve vztahu dráha je V krát T, tedy rychlost V konkretizujeme jako rychlost, se kterou se vor přibližuje ke břehům. Tuto rychlost jsme vypočetli v minulé úloze. Stačí si tedy vyjádřit čas T, kde dráha S je v čitateli a rychlost je ve jmenovateli. Dosadíme, vzdálenost je 200 metrů, rychlost jsme vypočetli jako 4,6 metrů za sekundu. No a po dosažení těchto hodnot máme výsledek 43,5 sekund. To je doba. Zhrňme si výsledky v odpovědi. Vor se ke břehu přibližuje rychlostí 4,6 metrů za sekundu pod úhlem 117,5 stupně a dopluje za 43,5 sekund.